Tak, zápas dnešního pohledu, jak jsem to viděl já, vlastně podle mě to byl dneska jednoznačný zápas, kdy se Jeseník teoreticky kromě toho golu po našich chybách k ničemu nedostal. Jak bych to řekl, možná hra kočka z myší do nějaké 70. minuty, kdy pak už se projevilo to teplo, vedli jsme už 3-1 nebo snad 4-1, trošku jsme polevili zase, jak to bývá už u nás zvykem. Jinak si myslím, že dneska jednoznačně jsme vyhrali zaslouženě. Tak musím souhlasit s tím, že jsme na konci polevili, ale myslím, že jsme měli dobrý začátek v tuhle utkání. Jsme tam měli, vytvořili pár dobrých šancí, které jsme však neproměnili a oni nás dokázali potrestat z toho jediné šance. Avšak dobře jsme na to reagovali a ještě do poločasu jsme dokázali srovnat na 1-1, což bylo podle mě v tom zápase klíčové, protože jsme šli do toho druhého poločasu trošku klidnější a jako myslím, že o poločas jsme si něco řekli a věděli jsme, že na to máme, že ten Jeseník prostě přejedeme v tom druhém poločase, jak fyzicky, tak gólově, a to se ukázalo v tom druhém poločase. Tak, myslím, že to je pro nás teď velmi náročný program. My historicky ty anglické víkendy, týdny vlastně moc nezvládáme. Musíme to letos prolomit. S tím, že jdeme do Bohumína, kde to bude skoro derby. Velmi zajímavý zápas. Bude to těžké, budeme to muset zvládnout i tak, ale bude to podle mě bojovný fotbal. Je tam malé hřiště, tuším. Budou na nás nahecovaní, to je 100%. Velmi těžký zápas. A v sobotu jeden další ještě velmi těžší zápas do Benešova. Mají tam letiště, jakože velké hřiště, zrovna u letiště dokonce. Je tam velký vítr, jsou výborní v soubojích, organizovaně hrajou, je to tam velmi těžké, málo kdy tam vyhráváme, ale myslím, že když odvedeme ten svůj standardně dobrý výkon, že to tam musíme zvládnout. Tam není co. Pokud chceme něco, tak musíme vyhrát všude. Tak abych navázal, tak je fakt, že nám v posledních letech moc ty anglické týdny nevycházely, ale jsem sebevědomý. Myslím si, že jsme to dobře rozjeli, to jaro. Tam jednou jsme klopili, kde se v tom Ústí, ale dneska jsme si spravili chuť a do Bohumína si jedem pro 3 body, no. Tam není co řešit. Doma jsme s nima tuším vyhráli a taky to byl zápas jako víceméně, kde jsme je přejeli. A i přesto, že teď nás trošku skolili nějaká zranění, tak si myslím, že kluci se dají dokupy a zase nastoupíme prostě s tou svojí hrou a s tím Bohumínem si poradíme. Co se týče toho sobotního zápasu, tak v Benešově si myslím, že to bude hodně těžké, protože tam, jak říkal Zub, nemáme tu bilanci s nima bůh ví jakou, hlavně u nich na hřišti teda, a nehraje se tam nejlépe. Ale zase jako my prostě nemůžeme si dovolit zase zaváhat, takže pro 3 body. Your love was handmade for somebody like me. Coming.